Čau, já jsem Michal a s Drupalem jsem nikdy nedělal. A předtím jsem dělal jiné věci a asi vám o tom něco řeknu, protože jsem byl nějak vyzván. Takže asi můžeme začít. Takže řekli mě, abych udělal něco na Drupalu, kdy na Drupalu jsem nic nedělal, dělal jsem na jiných systémech a hlavně mě zlanařila jedna agentura pro firmu, kdy mě řekli, stojí to na Symfony, bude to dobrý, je tam nějaká doktrína, umíš ty entity, tak běž se tam podívat a třeba se ti bude líbit. A nějak jsme se zakecali a docela se mi to líbilo a samozřejmě takový ty řeči, když ptáčka lapají, dobře mu zpívají, znělo to dobře. Ale zase tam byl čas se učit, což se mě líbilo a rád se učím a rád si hraju s novýma věcma. Takže jsem byl nadšený a šel jsem do toho. A co jsem teda dělal před tím Drupalem, když jsem s ním nikdy nedělal? Respektive dělal jsem s nějakou verzí 6, ale to se mi vůbec nelíbilo. Vypadalo to tak nějak jinak, než jsem byl zvyklý. Používal jsem úplně jiné věci. Dělal jsem nějaké dynamické stránky, ať už na různých CMSkách, nebo psaný ručně. Asi všechno, co si dokážete představit, tak jsem si tak nějak ošahal. A vždycky se mi tam něco nelíbilo, nebo vždycky jsem to chtěl nějak vylepšit. A tak jsem pendloval a zkoušel a přemýšlel jsem, co by bylo úplně univerzální, abych to mohl vzít a jen tam něco přilepovat, doprogramovat nějaký pluginy a už se nestarat o to, jak to funguje nebo nefunguje. Používal jsem asi nejvíc Sunlight CMS, což bylo nějaký redakční systém, postavený jednotlivcem, taková one-man show, ale bylo to docela jednoduchý, líbivý. A hlavně, když jsem to někomu ukazoval, respektive školho s tou administrací, tak to bylo hrozně jednoduchý, protože tam to bylo málo. Bylo to jednoduchý, barvičky, líbilo se to. Ale zase hořelo to na tom, že ten systém byl postavený tak nějak jako od nuly a přilepovalo se. A už to nestíhalo ty moje požadavky. A pak jsem dotoval i ten vývoj toho systému a viděl jsem, že ten autor prostě sám ho to už nebavilo to dělat. Takže jsem zkoušel další systémy, byla mě doporučena Joomla, což vypadalo hrozně zase hezky a na tom jsem strávil asi 3 roky, kdy vlastně jsem prošel od nějaký verze 1.5, jen tak okrajově, na 2.5, 3. A tam jsem i dělal nějaké jako větší řešení, ale zase ta administrace se mi nelíbila a když se vám nelíbí administrace, tak nechcete psát vlastní administraci pro redakční systém, který už existuje, takže zase jsem šel dál a podíval jsem se na WordPress, protože kolem WordPressu byl hrozný hype a všichni měli rádi WordPress. A tak jsem začal dělat s WordPressem. WordPress se mě líbil kvůli tomu, že bylo hrozně moc rozšíření a měli jste tam na jedno kliknutí novou funkcionalitu. Úplně pro mě jako nová věc, kde já jsem si všechno musel kódit sám. Takže se mi to docela líbilo, akorát jsem dělal malé věci. A jakmile jsem přišel k nějakému většímu magazínu, dělal jsem třeba velký magazín o Androidu, optimalizoval jsem tam nějaký databázový dotazy a ten WordPress fakt jako nestíhal, respektive byl tam dedikovaný server za hrozně moc peněz měsíčně a nějak se to hádalo. A tak jsem se začal zajímat o to, kolik je tam databázových dotazů, kolik se tam volá různých článků a různých requestů a tak dále. Vošel jsem si nějaký profilery, nějaký debugging úplně základní. A zjistil jsem, že ten WordPress vlastně má nějaký slabiny a ta největší slabina je databáze. A i když je to všechno hezký a ty uživatelé s tím dokážou dobře pracovat, tak ta databáze vždycky bude taková ta bolest. A jakmile máte špatnou databázi, tak se to docela blbě řeší. Řeší to teda nějaký Čech momentálně, vzniká něco jako VersionPress už dlouhou dobu, ale co jsem se naposledy koukal, tak pořád je to v nějaký betě. A když jsem tomu věnoval nějaký úsilí, dejme tomu 2-3 hodiny, tak se mi to nepodařilo dost dobře zprovoznit a asi jsem o to očekal něco jiného, než to asi jako funguje, ale pořád jsem jako si říkal, proč budu hackovat něco, co tak jako není nastavený a přizpůsobený a když k tomu přijde někdo jiný, což jsem si xkrát zažil, že jsem přebíral práci po někom a nějakým způsobem to ohackoval nebo přilepil se tam nějaký vlastní tooly, aby něco vylepšil, tak málo kdy tam byla nějaká dokumentace, málo kdy to bylo nějak předaný smysluplně a vždycky jsem tápal, vždycky jsem hledal, hrozně moc debugoval, hrozně moc zkoumal, kde, co, jak a to mě nebaví. A to nebaví asi nikoho. Takže zase jsem šel dál a potřeboval jsem třeba řešit e-shop.
na WordPressu i na Joomle můžete nějakým způsobem e-shop vyřešit. Je to zase nějaký externí rozšíření od nějakých autorů a asi to nějak funguje, ale je tam kolem toho hrozně moc věcí, musíte se hodně věcí naučit a i to jsem si jako prošel, akorát furt jsem viděl jako určitou nekonzistenci toho, kdy vlastně jeden plugin měl administraci plnou barev, klikátka, pak další plugin byl zase víc trošku do toho WordPressu, do toho UI, do toho UX toho WordPressu, jak je asi tak jako přizpůsobený. A bylo to taky pořád nekonzistentní, moc se mi to nelíbilo a hlavně už jsem zase přičuchnul k dalším věcem, kdy jsem stavil třeba na tom Nete frameworku nebo na Symfony nějaký aplikace a líbilo se mi třeba Latte. Doteď mám rád hrozně moc Latte, protože je to hezký šablonovací jazyk a rád to používám. A to samý Twig, který teda doteď ještě jako úplně nemiluju, ale zvykl jsem si na něj, dokážu na něj už napsat nějaké rozšíření. A pořád je to lepší, než prostě používat tu prehistorii, kdy tam máte šablony v PHPčku a víte, že když to po vás někdo převezme, tak tam může dát věci jako globální proměny, nějak to ohekovat, dát tam konstanty, používat tam všechno to svinstvo, co jako je možný, protože to možný je. A navádí to k takovýmhle věcem, protože když nemáte čas, tak děláte hloupé věci. Takže řešil jsem e-shop, PrestaShop, použil jsem ho, Smarty, nelíbilo se mi Smarty, nerad jsem ho používal a nějakým způsobem jsem na tom vyvinul asi 5 e-shopů, ale furt se mi to nějakým způsobem nelíbilo a zase bych něco hackoval a zase jsem tam jako nebyl takový spokojený s tím a chtěl jsem zkusit něco dalšího, takže jsem vyzkoušel OpenCart. OpenCart je super v tom, že je hrozně jednoduchý, máte tam málo souborů, málo věcí v tom základu, takže se nemusíte moc jako učit, nebo dá se to naučit velice rychle. Problém ale nastává, kdy po tom OpenCartu chcete trošku něco víc, než sám umí. A on vlastně nemá plugin systém, on má implementovaný něco jako VQMod, se to jmenuje, nevím, jak se to ani vyslovuje. Ale dělá to de facto to, že vy zapisujete do XML souborů PHPový skript a říkáte najdi a nahraď, anebo přidej za, nebo před. No a jakmile těch souborů máte hodně, tak si musíte pamatovat, anebo aspoň rozlišit, který soubor, ta vaše úprava, šahá po jakým souboru a jaká je tam nějaká ta souslednost toho. No a ten OpenCart třeba nemá ani debugovací nástroje, nemá nějakou ladinku, třeba Tracy znám z Nete, skvělá věc. Nemá nic, co by vám třeba ukázalo databázové dotazy, kolik je na té stránce databázových dotazů. Je to jako strašně jako nešikovný s tím pracovat. A teďka jsem třeba byl zase ještě v kontextu toho Drupalu, přinucený udělat nějaký zase e-shop. A zkoušel jsem Drupal Commerce, ale říkal jsem si, OK, málo času, takže zase se podívám na ten OpenCart, protože tam máte hotovou GoPay a podobné platební moduly, které potřebujete. Říkám, dám mu ještě jednu šanci. A dodělal jsem do něj Twig a Tracy, takže už je to trošku použitelnější, ale jak jsem s tím zase pracoval třeba měsíc, tak si říkám, ne, tohle není cesta, to už jako používat nechci. Ale na GitHubu to je, můžete to použít. A k těm vlastním řešením, který jsem stavil na Nete nebo na Symfony, pak třeba i nějaký Angular, JS řešení oproti nějakým REST APIčku, je to super, protože to píšete od nuly a uděláte si to, jak chcete. Problém je, že pořád děláte něco od nuly, anebo sebou balíte nějaký stack věcí, něco, co jste si předtím naprogramovali, klonujete to, upravujete to, a ty věci vám jakoby rostou, máte x kopií něčeho, x forku nějakého projektu, který třeba v základu měl nějakou chybu a vy pak potřebujete opravit. A pokud si to dobře nenastavíte na začátku, tak se s tím blbě pracuje. Když si neděláte na všechno nějaký pluginy, vendory, je to tak jako cesta do pekel, ale dá se to dělat. Problém třeba je ten, a mě to nebavilo, dělat administrace. Nechci furt jako stylovat administrace, něco tam jako ladit. Chci mít jednu administraci, která bude použitelná, bude pro všechny uživatele pěkná, dokážu ji pochopit, dá se customizovat, ale zase tam jsou nějaké limity. Xkrát jsem se setkal s tím, že jsem předal projekt, vrátil jsem se k němu po půl roce a ta administrace byla na jednom konci růžová, na jednom prostě bílá, protože ten vývojář řekl, jo, potřebuji to odlišit a měl úplně volnou ruku, protože vlastní aplikace. Ale ta možnost je a na nějaké menší věci to pořád používám, ale pořád hledám nějaké řešení univerzální, které by se mi líbilo a používal bych ho napříč e-commerce, napříč mikrosajtama, napříč velkýma webama, magazínama.
A furt jsem něčím koketoval, furt jsem něco hledal. No a jak říkám, na těch věcech je vždycky něco špatně, ale nějakým způsobem to dokážete opravit, ale proč něco opravovat, když můžete zkoušet něco jiného? Měl jsem nějakých 99 problémů, jak říká Jay-Z. A tady jsou nějaké ještě problémy těch redakčních systémů. Většinou je tam nějak zastaralý ten kód, protože ty systémy mají nějakou historii, nebyl třeba objektově psaný, pak tam někdo doprogramoval nějaký kontejner, nějakou databázovou vrstvu, ale pořád je to taková slepenina. Pokud tam neproběhne nějaký větší refactoring, tak pořád se ubalíte nějakou historii. A problém těch CMSek je i ten, že vlastně třeba ku příkladu WordPress nemůže dneska změnit databázy, protože těch vývojářů, co udělali pluginy, co by bylo naštvaných, že jim jako najednou ty pluginy nebudou fungovat, je asi hodně. Moc jsem to neskoumal, jestli tam je opravdu jenom tenhle ten důvod, ale je to asi logický. Problém i těch dalších systémů je ten, že vlastně, jak třeba Drupal 8 je dneska rozdělený do vendoru, můžete to používat přes Composer a máte vlastně v Gitu, verzujete jenom ten svůj vlastní kód, to je úplně to nejlepší, co můžete udělat, protože jakmile dáte nějaký update, nějakou aktualizaci, tak nechcete prostě číst commit message s nějakýma souborama, který jste jako vědomě nezměnili a něco tam debugovat, něco tam hledat, takže je to super. Ale tyhle systémy to většinou nenabízí. PrestaShop už dneska možná jo, co jsem koukal, ale OpenCard teď ne, WordPress se dá nějakým způsobem použít, ale není to standardní řešení, není to nějaká cesta, kdyby vlastně ty vývojáři toho systému říkali, takhle to použijte a ručíme za to, že to bude dobrý i za 5 let. A když tomu přijde někdo jiný, což je zase ta druhá věc, hodně o tom přemýšlím takhle, tak si dokáže někde jednoduše načíst, že je to takhle použitý, kdežto když použijete nějaký návod nějakého inda, který řekl, dá se to udělat přes Composer, udějte to takhle a takhle, a on k tomu přijde a bude na to koukat, jak to vlastně funguje. Tak nemyslím si, že to je dobře. Ale zase jako bohekovat se dá všechno. Pak tam jsou různý problémy s placenýma modulama, kdy vlastně ty výváři vyvíjí jenom kvůli tomu, aby si ty pluginy ty lidi kupovali. A častokrát tam jsou úplně nesmyslné funkce, nesmyslný kontroly licencí, co vám třeba ten web zpomaluje, můžou to být bezpečnostní díry a podobně. Takže zase se mi nelíbí to, když máte open sourceový systém a používáte něco placeného, co vlastně vy si ani nemůžete dát třeba do té závislosti v Composeru. Vy tam musíte vlastně ten plugin zase hodit do toho GitHub repozitáře nebo to vyřešit nějakým jiným způsobem, kde máte jiný repozitář, vlastní, private, a nějak ho linkujete. Ale zase s tím vznikají hrozný problémy a nechcete je asi řešit. A když je řešíte, tak furt vymýšlíte nějaký vlastní cesty, jak to vyřešit, protože třeba i každý ten modul je jiný. Doteď třeba řeším nějaký napojení WordPressu na GoPay, kdy vlastně nějaký vývojář Tore se jmenuje, má knihovnu, která prostě nefunguje, pokud ji tam přidám Composerem z vlastního private repozitáře. A už to ani nechci řešit. Takže furt jsem byl v taky jako konzistenci, že se mi furt něco nelíbilo a chytil jsem se nějakých jakoby stébel, který by mohl nabízet nějakou změnu. Častokrát to byly ty one man show, právě ten malý reakční systém, stojí zatím jeden člověk, nevíte, jestli ho nepřijede zítra autobus, co s tím bude, nechcete na tom stavit biznis, je to takový jako špatný, to samý je třeba teďka i z Nette dlouhou dobu, David Grudl se to snaží už řešit, ale mělo to být podle mě před 5 lety. Já znám hodně firm, kteří říkají, nechceme stavět nic na Nette, protože David. Ale je to zase o tom, jestli máte ty vývojáři, kteří to dokážou převzít, pochopit ten kód do důsledku, nějak to opravovat, udržovat a tak dále. Jo, takže pořád jsem tak trošku brečel, dal jsem nějakého smutného pána. A co vlastně Drupal teda nabízí oproti tomuhle, co se mi nelíbilo, když jsem s ním začal dělat a načítal jsem si něco o něm. Líbila se mi ta architektura vlastně, to, že můžu to dát do toho Gitu tak, jak jsem chtěl, tak, jak jsem si třeba verzoval ty aplikace napsané v Symfony, v Nette a podobně. Symfony, skvělý základ. To tady asi jako přetrvá, takže dokážete tomu věřit, není to nějaký jako zase one man show framework, který bude mít nějakou komunitu, ale zase třeba jenom na lokální úrovni, kdy třeba pak řešíte to, že já nevím, postavíte nějaký větší projekt a chcete ho prodat, prodáte ho třeba do zahraničí a ty lidi s tím nebudou moc
pracovat, protože dokumentace bude psaná česky, anglicky, podobně. Symfony, skvělý základ. Entity, jakmile se naučíte doktrínu, jakmile pracujete s doktrínou, chcete používat entity, baví vás to. Ten tweak dá se krásně rozšiřovat. První kroky, který jsem dělal vlastně s Drupalem, byly ty, že jsem třeba neuměl vykreslit blok nebo region a nechtěl jsem to dělat přes preproces, protože jak už jsem byl zvyklý na to objektové programování, tak mě přišlo taky blbý volat v anonymních funkcích nějaký metody a přidávat si tam nějaký kousky kódu a mě to bobtnalo. Říkal jsem si, no, moc se mi to nelíbí, něco by to chtělo jako udělat jinak a hlavně byl jsem v tom, že ten projekt zase musím někomu předat a on se s tím bude muset nějak naučit a musí to nějak jako rychle používat. Takže hnedka jsem začal psát nějaké rozšíření do Twigu a udělal jsem si nějaké načítání bloků, nějaké renderování SVGček, nějaké vlastní funkce, nějaké vlastní filtry, trimování. V Symfony, nebo respektive v Twigu, se zapisuje oseknutí textu takhle dlouhým řetězcem, takže jsem si napsal prostě jednu funkci, tečky, přidat tři, nepřidat a tak. Takže takový jako jednodušší tooly, ale bavilo mě to, že tohle to můžu dělat a funguje to dobře. Zase je to na GitHubu, můžete si to stáhnout, můžete to používat. Očekávám nějaký hate, protože to byl první plugin, co jsem kdy psal na Drupal 8. A je to ta komunita a má skvělý API, takže rozšiřitelnost je zaručená. Takže jsem si takhle tancoval, říkal jsem si, jo, to bude asi dobrý základ, to bude dobrý. Ale začal jsem o tom nějak ještě jako přemýšlet, načítat si nějaký věci, číst si dokumentaci, číst si Slack, číst si český Slack. A někdo mě označil za to, že provozuju Slack-driven development, což jako chvilku byla pravda, protože já jsem takový, že se radši zeptám, než abych to načítal z různých diskuzí, kdy už to třeba není pravda, protože já jsem třeba začínal s tou RC1, myslím, osmičky, a tam se ještě dost věcí změnilo, takže jsem si říkal, že bude lepší se zeptat, takže jsem se hodně ptal. Takže jsem chvilku provozoval Slack-driven development. A jak jsem přecházel z WordPressu a nějakých vlastně napsaných systémů a aplikací, tak se mi třeba ani nelíbila ta administrace Drupalu, kdy byla taková ponura a já když jako předávám ty věci třeba klientům nebo lidem, tak jim říkám, no když kliknete na toto růžové tlačítko, tak se dostanete sem a tady je to takový jako temný, šedý, je to takový jako chladný korporát. Ale dá se na to zvyknout, ale to je jenom o tom asi mindsetu, jaký máte předtím. Když všichni znáte jako Drupal, tak se vám to líbí. Ale já bych tu administraci třeba trošku upravil a už mám rozepsaný nějaký skin pro to, abych to zase mohl jako předávat hezčí. Hrozně moc se mi nelíbil oficiální web a působil na mě, nebo on to tak asi je, jak kdyby se vůbec jako nevyvíjel třeba 5x let, kdy jsem naposledy tam byl. A jak jsem si zažil třeba GitHub a GitLab a podobně, tak mě ta správa těch pluginů, nějaký contributing, přišel takový jako zase nehezký. Ono je to sice o těch command lineových příkazech, ale když na tom chcete trávit čas, koukat do té stránky, tak já nerad koukám na škaredý věci. A ta stránka se mi nelíbí prostě. A doufám, že se odhodlají k tomu přejít na GitLab, protože pro mě by to byla spása, protože se mi to líbí a mám to rád. A doufám, že se s tím něco stane. A nelíbí se mně vlastně to, že tady jsou nějaké firmy, které Drupal používají. A já jsem si potřeboval udělat nějaký research toho, kolik těch firm je, co dělají za weby, jak kvalitně, na jaký verzi, protože jsem přišel k tomu, že jako Drupal 8 asi nikdo v Česku nepoužívá, kde já jsem s tím začal dělat, což mě přišlo hrozně divný, protože je to tak super. A tak jsem hodil do pléna nějakou tabulku, aby tam lidi napsali, kdo to dělal, co dělal, na čem to stojí, jak je to třeba zabezpečený a tak. Něco tam je, je tam odkaz, myslím, na sheet, kde to jak najít. Budu rád, že tam doplníte další weby. A právě mě přišlo smutný, že těch webů na Drupal 8 tolik není, protože chápu, že je tam nějaký přerod toho, kdy máte naprogramovaný nějaké své vlastní věci a je tam velká investice do tohoto přepsat. Ale zas, když to bude díl a díl zastarávat, asi bych to začal přepisovat. No. Budu rád, když budu používat nějaký váš kód a něco se na něm zase naučím. Zároveň moc rád opravu něco a někam přilepuju a dávám feedback, takže rád bych se víc bavil s těma firmama, jak tady v Česku, tak třeba na Slovensku, aby sdíleli. Více mě to jsou nějaký publisheri, dělám teďka právě pro Burdu, pro publishera. A
ty jsou vstřícní ten kód sdílet a dávat ho ven, protože dneska je taková doba, že i když to napíšete a myslíte si, že to je velký nějaký know-how, což málo kdy je, tak to někdo dokáže skopírovat strašně rychle. Zadáte to 100 indům a oni to přepíšou, napíšou, udělají to podobně. Takže si myslím, že dneska nesmysl nějak jako syslit si ten kód do kouta, do šuplíku, nedávat ho ven, nezbírat feedback, nenechat si opravovat bugy. A rád bych, aby ty firmy právě to takhle brali, přemýšleli a častokrát slýchávám, bavil jsem se třeba s Primou, kdy oni se bojí, že je někdo hackne, když jako dají ten kód ven. No ale to je může hacknout kdokoliv, kdykoliv, že jo. A tohle je snazší a když je hackne někdo dneska, díky tomu, že to zveřejní, tak to za 2 dny třeba opraví, nebo někdo jim to opraví. Ale neříkám, dejte všechno teďka hnedka ven, ale postupně by to bylo fajn. Líbí se mně content deployment, ale zase jsem narazil třeba na to, že bloky se nedají přenášet, nějaký jakoby obsahy těch bloků, což mi přišlo hrozně nesmyslný, protože ta stránka většinou na tom nějak stojí, jsou tam nějaký sidebary, jsou tam nějaký třeba reklamy nebo nějaký texty, bannery třeba v tom umístěný. A to je hrozně hloupý, proč se přenáší jenom jakoby ta informace, že tam ten blok je, když jako bez toho je to úplně nic. Zase nějaký ty řešení jsou. Zkoušel jsem tady plugin vyvinutý, líbil se mně. Ale třeba když máte magazín o 20 000 článcích, obrázků a podobně, tak to nechcete dávat do toho GitHub repozitáře nebo GitLab nebo nějakého private repozitáře, protože je to velký. Pořád jako zase mi tam něco trošku chybí, ale věřím, že se to jako hrozně rychle napraví a nějak vyřeší. A že nebudem takhle smutný. Ale zase můžeme to jako společně napravit, o tom tady chci hlavně mluvit, že pokud spolu budeme mluvit a nebudeme se hejtit, což už dneska se tolik neděje, hrozně se mi nelíbila ta situace, kdy se tady hejtovalo Nette a Symfony a vlastně co je lepší a používali se na Twitteru hashtagy Symfony a přidávalo se tam ještě Nette, aby jako ty lidi z Nette viděli, že oni to dělají lepší a podobně. A hrozně štvalo. A myslím si, že právě třeba tyhle ty publisheri a nějaký vydavatelé, který dělají jako magazíny, mají tam nějaký videa, mají tam články, takže jako podle mě nemají co skrývat, nemají žádný jako mega know-how, který by nemohli dát ven. A ono tam asi jako nebude nic zásadního, ale pokud o tom člověk začne přemýšlet, taky malý věci třeba můžou být užitečný. A třeba někoho napadne díky nějaký drobnosti, co zveřejní ta firma, něco lepšího, nějak to zase posune dál. A co teda chci na Drupalu dělat dneska? Drupal se mně líbí a chtěl bych na něm dělat všechno, protože líbí se mi ta variabilita, kdy vlastně vy máte nějaký API, nějaký jednotný model. Líbilo se mi, když jsem přišel do té firmy a byl tam koder, který vlastně nikdy jakoby neprogramoval, nikdy jakoby nedělal nic od nuly. A když jsem říkal, tohle to bych napsal takhle a mě se to vlastně nechce učit, jak to je ta klikárna v tom Drupalu, nedá se to nějak udělat. A on, jak bys to jako dělal? Ty si naklikneš to výučko, tam se vypíšou ty dotazy, tady si to jako předěláš, tady do toho výučka dáš kousek kódu a ono se ti ho vypíše. Říkám si, ježiši, tyjo, to je hrozný, tyjo, tyč, to je hrozně šílený. Ale jak jsem s tím začal pracovat, tak jsem pochopil nějak ty výhody, jak to zhruba použít, jak to zhruba nepoužívat. A líbí se mi to a je to podle mě jako dobrý API, ať už UI, UX, ta administrace, fieldy, tyhle ty věci, tak tak je to navržený, líbí se mi to. A ty pluginy se na to píšou hezky. Tak nějak jsem jako oťukával všechny možný pluginy na Drupal 8, postavil jsem z toho strašnou raketu. Samozřejmě jsem zjistil, že pokud máte plugin A a B a C, tak se to nějak zhádá a musíte to řešit. Ale super tam jsou ty patche, kdy vlastně vy si tam dáte jenom malinkou úpravu, zase do Composeru, a ono vám to celý jako vyčistí, opraví. Nejlépe, ještě to skvělý na tom je vlastně, že vy si to neděláte zase do toho koutku, vy tu úpravu většinou dáváte nějaký fórum, nějaký issue založíte, tam to dáte. A hrozně milo mě překvapilo, že vlastně ty autoři, ty kontributoři, ty vývojáři na to třeba reagovali za 24 hodin, za 48 hodin. Řekli, jo, super, tak teďka to mergenu, vyjde to tehdy a tehdy. K tomu to jako koukal, to se mi nestalovalo ani na GitHubu. Teďka mě třeba Filip Procházka, což jako je člověk, který mě zajistil doktrín pro Nette a různý jako další věci, které jsem hrozně rád používal. Mě odpověděl na asi 6 issues, které jsou rok starý. Já jako chápu, že neměl čas, ale pokud to nějak jako děláte a pracujete s tím, tak nechcete, aby to někdy leželo v koutě a bylo to nareportovaný a nikdo s tím nic nedělal. No a
tady se to jako podle mě děje, protože je na to větší fokus, je tam víc lidí, co to čte, co to prochází, řeší ty samý bugy, větší tlak, dejme tomu. Líbí se mi to. A dokážu si představit Drupal jako nějaký e-commerce solution, jako nějaký REST APIčko pro aplikace, co budou v JavaScriptu, pro mobilní aplikace. Nemám ještě tolik ošahnou performance, ale co znám z těch magazínů, co jsem si vyzkoušel, tak dá se to nastavit docela dobře. Pokud tam máte nějaký load balancing, tak vám to i jako zachrání nějaký problémy, které tam vy vyplodíte. A líbí se mi to, chci to používat. Stálo mi to teda asi 3 měsíce, než jsem se jako všechno načetl, proskoumal, pročet. Ale jako myslím si, že to je cesta pro mě dneska, no. Baví mě to. A asi už i se jako rozmýšlím, jestli vůbec psát něco od nuly zase v Nete, v Symfony. Už se mi to moc jako nechce používat, protože už jsem se na to navykl. A budu rád, když právě mě napíšete třeba nějaký nápady, čím bych mohl já pomoct, co třeba řešíte. A hlavně bych se zase učil, baví mě se učit, takže když uvidím nějaký pluginy, kterými budu moc nějak pomoct, něco se na tom přiučit, tak budu moc rád. Jestli máte nějaký dotazy, vy jako zasvěcený drupalisti na mě? Třeba? Sedmičku jsem nevyzkoušel, ale zkoušel jsem, myslím, 6, kdy jsem dostal na stůl nějaký design, který jsem měl nakodit. A pro tu 6 jsem to dokonce asi udělal, nějak jsem to zbastlil hrozně, ale je to třeba 8 let, ne víc možná. A třeba ty hooky a podobné věci, co třeba byly v 7 i vlastně v 8 jsou, tak mě připomínaly zase ty CMS, co jsem používal předtím, takže nějakým způsobem se to všechno vracelo, nějak ty zkušenosti, co jsem předtím vyzkoušel, ty starší CMS, ty horší, tak se to nějak zužitkovalo, no. Ale mám právě ještě ve firmě kolegu, který používá 7 doteď, a právě mě s tím hrozně moc naučil, dával mě tipy, jak co používat, jak používat výučka. A vždycky jsem s ním byl jenom na obědě a on mě vysypal hrozně moc informací, které jsem ještě jako dlouho zpracovával. A pak jsem k němu přišel a jo, použil jsem to tak, jak jsi mě říkal. A on se přijde podívat, řekne, použil jsi to jinak, ale funguje to taky. A tak jsme na to koukali. Hloubali jsme, proč to funguje, když to funguje nemá. A jeho to taky baví, protože on se těší, kdy na té 8 něco udělá. Ale úplně právě fascinovalo, že on byl schopný postavit intranet, postavit e-shop, 2 e-shopy. Pak nějaký magazín, teďka redesignuje ještě jeden magazín na 7, protože je zase čas. Ale jako tou klikárnou a kódováním a stylama, tak jako je hrozně powerful udělat cokoliv. Mě úplně na tom jako fascinovalo. A jsem se nedovedl představit, že někdo, když neumí napsat jako query, nějaký SQL, prostě dotazy, tak že může něco takového udělat, takže celá jsem jako žasnul, co dovedl, no. Nehodnotím kvalitu, nebo jestli je to rychlý nebo pomalý, ale Jo, to jsem právě slyšel, to se mi líbil ten termín. A já jsem se tomu strašně snažil tak nějak jako vyhnout, furt jsem byl zvyklý psát ty dotazy, teda přes doktrínu, ale nějak se mi ty výučka už líbí. Já bych měl rovnou jeden dotaz. Mě dlouho zajímá, jak dostat nový lidi do komunity a zajímalo by mě, jestli máš nějaký rady, protože vzhledem tomu, že jsi do komunity přišel poměrně nedávno. Mm-hmm. Jo, určitě mám hromadu nápadů. Rád bych si nějak pomohl. Každopádně myslím si, že třeba WordPress je doteď jako hodně vyhypovaný, i když už ty lidi jako chápou, že platit třeba 50 000 za server pro magazín kvůli WordPressu je asi hloupost měsíčně. Takže jako uvědomuji si asi ty bolesti. No. A myslím si, že kdyby byla nějaká ta osvěta, já jsem tam měl, myslím, i nějaký bod kolem toho, že vlastně jsem neviděl snad žádný jakoby komunitní školení nebo workshop pro úplně jakoby začátečníky, ty lidi, kteří by se třeba učili WordPress, protože WordPress je hrozně dobře učitelný. A i ten Drupal 8 se dá použít tak, že nepoužíváte Composer, nepoužíváte SAS, nepoužíváte nějaký jako Galpy na frontend a podobně. Dá se to prostě udělat úplně stejně jak ten WordPress, jako jednoduše, nehodnotím kvalitu, nehodnotím, jak to bude rychlý a podobně. Ale ty lidi do toho nějak jako vstoupí, vyzkouší si to a pak se začnou zajímat, proč je to třeba pomalý, proč to tak hnusně vypadá, začnou to třeba dělat líp a ptát se hlavně. A už budou v té komunitě možná.
Takže rád bych s tím určitě nějak pomohl, protože trošku se jako divím, že nás tady sedí tolik, že nás tady nesedí prostě 300, protože Drupal je fajn.